Na zdraví, zdraví vás, Polárka, u 22. dílu našeho dělá tutoriálu. A dneska si ukážeme, jak vytvořit první naší vlastní třídu de facto. Nebo my už jsme tak nějak třídu vytvářeli a byla to ta naše hlavní třída tutoriál 1, kde jsme teda měli tu hlavní metodu. Ale teď si ukážeme, jak vytvořit úplně naší vlastní, kde teda budeme mít už vlastní metody. A nějaký vlastní proměný, a budeme nějak používat i ten objekt. To znamená, ukážeme si dneska i, jak vytvořit ten objekt. Takže, co musíme udělat pro to, aby jsme vytvořili nějakou, o, nějakou tu novou třídu? O, jednoduše klikneme na ten balíček, dáme new a dáme class. O, to už jsme tady dělali v podstatě předtím. To znamená, tady o, teď si napíšeme nějaký ten název, to znamená, Uh, nová třída, třeba. Uh, necháme tady publik uh, a všechno, co tady je, nebo tak, jak jsme toto, tak necháme být a klikneme rovnou na finish. To znamená, nezaškrtáváme ten public void main, teda public static void main. To už nepotřebujeme. A tím je de facto naše uh, třída hotová. No, prostě jednoduchý, doufám. Tak, co si teda ještě ukážeme, je vytvoření toho objektu. Přepneme se zpátky do té naší hlavní třídy, ten tutoriál 1, a budeme psát do metody main. A cože tam budeme psát? My jsme se naučili ty primitivní datové typy, int, boolean a podobný, tak teď místo toho primitivního datového typu e, napíšeme název té nově vytvořené třídy, to znamená nová třída. A za to napíšeme e, nějaký název. Dáme tam tomu třeba třída. Rovná se a jak už jsme dělali u toho skenru, Tak dáme klíčové slovo new a opět napíšeme nová třída. Akulatý závorky a středník samozřejmě. A tím máme naší, nebo náš objekt vytvořen a můžeme ho dál používat. Respektive teď ještě nemůžeme, protože nemáme tam žádné vlastnosti ani metody. Takže zatím je to jenom holá třída bez ničeho. Ale už aspoň umíte, jak vytvořit teda ten objekt. A v dalších tutoriálech si ukážeme, jak teda to dál použít, tak tam vytvořit nějaký ty metody, což už je teda naprosto jednoduchý, to už asi budete tak nějak tušit, protože už jsme to tak nějak vytvářeli a, a tak dále. Takže jo, pokud se vám video líbilo, dejte palec, pokud nemáte odběr, dejte odběr a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj.